ulici Komenského a na Kropáčce spojuje schodiště z armovaného betonu, které se nazývá podle svého tvůrce Gočárovo schodiště. Bylo postaveno v letech 1909 až 1910 po zbourání Kropáčkovy věže. Architekt Josef Gočár návrhem schodiště řešil výškový rozdíl 25 metrů mezi jmenovanými ulicemi a využití prostoru po zbourané vodárenské věži. Schodiště ve své době nemělo po architektonické stránce obdoby. Dnes je považováno za přelomové dílo české moderní architektury. Tenkrát tomu ale tak nebylo. Po dostavení vyvolávalo mezi lidem značnou nevoli. Naši předkové schodiště nejen kritizovali, ale žádali ho zbourání. Přezdívalo mu také podle tvaru elektrických lamp utří tupláků. Ani tisk nezůstal stranou a přiléval oleje do ohně. Naštěstí nadčasové dílo mladého architekta tlak veřejnosti ustálo a k bourání se nepřistoupilo. V roce 1997 bylo schodiště celkově zrestaurováno. Dnes je jedním z přístupových míst na Velké náměstí a od nedávné doby také na zrekonstruované jižní terasy.